KNO. Rulička. To je hoří. Zapík na píču. Taky tři zápalnice u tělo nasrany. Bacha, vole. Nevybouchne. Snad. Ty vole. Černý díl, ne? No. Už to z toho prská, vole. Už to reaguje. Hoří, ty vole. Jak to z toho líce, ten popel. Ty vole. Dobrý, že? Píče, tady ulica začas já. Krávo. Bude hořet ještě dlouho, ale. Kdyby to nemělo takové plamy, tak to vole hoří ještě tam víc škádí. To hoří ale dlouho, že? Jaký smrady. Tam byl přidaný tak malinký kousíček vosku. A to bylo jenom tak na špičku noža. Dve, ten slov. To je jak 20 metrů na dna. Ty vole. To není mrak tohle. Ty krása. Je to pebrutus ale tohle.